Přibližně 30 ruských obrněnců a podpůrných nákladních vozů vyrazilo v jediném mechanizovaném úderu směrem k Pokrovsku. Špatné počasí spolu s drony však během krátké chvíle proměnilo značnou část tohoto přesunu v hořící vraky zapadlé ve sněhu a blátě. Už samotný počet je vážný. Kolona takové velikosti nepředstavuje běžný průzkumný výpad. Jejím účelem je prolomit obrannou linii, vynutit si ústup a vytvořit událost, o které se bude mluvit. Nejděsivějším detailem ovšem není rozsah útoku ani burácení dělostřelectva. Je jím obraz jediného ukrajinského tanku M1 Abrams, který stojí v husté ranní mlze a působí až příliš odkrytě, skoro jako chyba čekající na potrestání. Kdyby šlo jen o náhodu, příběh by skončil u jediného střetu a jediného výsledku. Jestliže však tento tank zapadal do širšího plánu opřeného o průzkum bezpilotními letouny, předem připravená palebná pásma a souřadnice průběžně aktualizované v reálném čase, pak skutečnou zbraní nebyl pancéřový trup na zemi. Skutečnou zbraní byla síť nad ním. Systém, který dokáže pomocí senzorů zaznamenat pohyb, sledovat okamžik zaváhání a udeřit právě ve chvíli, kdy se kolona zpomalí. Právě proto je boj u Pokrovsku důležitý. Moderní válku v letech 2025 a 2026 už nerozhoduje to, kdo přiveze na bojiště více obrněné techniky. Rozhoduje jí rychlost, s jakou jedna strana propojí senzory s palebnou silou, a také to, kdo jako první naruší rytmus protivníka. V ranní mlze tak zůstává jedna otázka. Kdo ve skutečnosti obkličuje koho? Nad poli za Pokrovskem leží mlha nízko a půda je tak nasáklá vodou, že každé pásové vozidlo za sebou zanechává hlubokou tmavou rýhu. Motory běží déle než obvykle, protože řidiči opatrně hledají cestu přes měkká místa. Potom hluk náhle zesílí, když kolona musí vyjet na mírné návrší nebo se prodrat rozježděným bahnem u okraje stromového pásu. V tom šedivém ránu se na otevřeném pruhu terénu poblíž rozpadlých zdí a zničeného okraje statku objeví ukrajinský M1 Abrams. Z ruského pohledu vypadá tank odkrytě a podivně nehybně. Kolem něj nejsou patrní žádní pěšáci a není vidět ani zřetelná kouřová clona, která by označovala kryt vlastních jednotek. Několik vteřin pozorování se mění v nával rádiových hlášení a vozidla se začínají rozestupovat a měnit směr, protože příležitost zastihnout Abrams na otevřeném poli je vzácná a rychle pomíjí. Obrněné transportéry a bojová vozidla pěchoty se nejprve sunou vpřed, zatímco pěchotní družstva jedou těsně a nízko u nich, připravena rychle sesednout, jakmile se kolona dostane na účinnou palebnou vzdálenost. Jak přední část postupuje, mlha zakrývá drobné detaily, ale pohyb skrýt nedokáže. Siluety se proto objevují a mizí mezi úzkými řadami stromů a pásy techniky vyřezávají do vlhké půdy nové trasy. Vozidlo v čele zpomalí u bahnité prohlubně a potom znovu zrychlí. Následující stroje v řadě zabrzdí jeden po druhém, takže na okamžik vznikne harmonikový efekt, při němž se rozestupy zmenší a celá skupina se stlačí. Řidiči upravují směr, aby nezapadli. Střelci natáčejí věže k bokům a sesedající vojáci pevně svírají madla, zatímco kolona přechází z jedné koleje do druhé. Abrams zůstává na dohled a jeho stálý obrys se stává bodem, který celý postup táhne vpřed. Když se ruské jednotky přiblíží, pěšáci začínají z vozidel seskakovat v krátkých vlnách. Využívají mělké příkopy a nízké hromady sutin jako jednotlivé stupně, zatímco obrněná linie pokračuje v pohybu a vytváří kolem tanku volný kruh. Některé posádky pálí krátkými dávkami na místa, kde by se mohl někdo skrývat. Nikoli proto, že by tam byl potvrzený cíl, ale protože v mlze působí každé temné okno a každý kráter jako možná hrozba. Krajina kolem Pokrovska je už hluboce zjizvená a právě zde mají optické přístroje mimořádný význam.
Zničení západního tanku by proto mělo i jiný účel než jen bezprostřední vítězství v daném střetu. Jedno ruské vozidlo se posouvá na boční přístupovou trasu, aby odřízlo možný únik, zatímco jiné drží širší oblouk a snaží se udržet Abrams uvnitř trojúhelníku tlaku. Velitelé pěchoty gesty ženou muže vpřed a malé skupiny postupují podél stromové linie, aby uzavřeli poslední mezery. Cílem je dostat se tak blízko, aby tank nemohl jednoduše zacouvat a zmizet v mlze. Kolona se zároveň musí stále pohybovat, protože delší zastavení na mokré půdě hrozí znehybněním a porouchané nebo zapadlé vozidlo by zablokovalo celou řadu za sebou. Přibližování proto pokračuje v krátkých nárazech, po nichž následují krátké kontroly a zvuk pásů a motorů vytváří pod nízkou oblohou těžký, nepřerušovaný rytmus. Právě v tomto okamžiku rozhodování se situace mění ve zkoušku odvahy stejně jako ve zkoušku načasování. Má přijít rozkaz k okamžitému útoku, dokud Abrams stále vypadá osamoceně? Nebo má síla na 10 minut zastavit a prověřit, zda otevřené postavení není pastí? Obkličování začíná jako koordinovaný manévr, protože ruští velitelé se snaží uzavřít prostor kolem Abramsu dřív, než tank zmizí v mlze. Jedna skupina postupuje z východu podél úzkého pásu stromů, jelikož větve a nerovný terén mohou ukrývat obrysy vozidel až do posledního úseku. Druhá skupina přichází z jihu přes otevřenější půdu, protože široký přístup poskytuje prostor k rozvinutí a umožňuje vytvářet tlak z jiného směru. Třetí prvek zůstává vzadu jako záloha, připravená vyrazit vpřed ve chvíli, kdy bude Abrams zafixován na místě a kruh téměř uzavřen. Plán stojí na rychlosti a proto vozidla nepostupují v jediné dlouhé řadě. Rozdělují se do menších skupin, z nichž každá se snaží zachovat takové rozestupy, aby jeden zásah nezpůsobil několik ztrát najednou. Pěchota se drží v těsné blízkosti pancíře a sesedá v krátkých vlnách, jakmile terén nabídne příkop, řadu kráterů nebo nízkou zeď schopnou přerušit přímý výhled. Vojáci postupují s hlavami skloněnými a zbraněmi namířenými vpřed. Snaží se obsadit místa, odkud mohou sledovat tank a současně zablokovat rychlou ústupovou trasu. Když se východní skupina dává do pohybu, vozidlo v čele se přibližuje ke stromům a potom mírně stáčí směr dovnitř, aby Abrams stále zůstával v jeho zaměřovacím prostoru. Jižní skupina provádí podobný pohyb ze širšího úhlu. Oba manévry mají tank přinutit k úzké volbě. Buď zůstane a bude bojovat, nebo začne couvat do prostoru, který už může být pokrytý palbou. Rádiový provoz houstne, protože každý prvek potřebuje průběžné údaje o vzdálenosti, směru i načasování a mlha činí vizuální signály nespolehlivými. Jakmile se první vozidla dostanou na použitelný dosah, začne potlačovací palba. Přichází v krátkých, řízených dávkách, nikoli jako nepřerušovaný proud. Kulomety pročesávají pravděpodobná pozorovací stanoviště a automatické kanony zasahují rozbitá okna a temná zákoutí, aby protivníkovi odepřeli skrytá místa, odkud by ukrajinští pěšáci mohli navádět palbu. Na některých místech se objevuje kouř, který slouží zároveň jako clona i jako prostředek k zakrytí drobných změn postavení. Jedno vozidlo popojede, vystřelí a následně se vrátí o několik metrů, zatímco jiný stroj vklouzne do vzniklé mezery a stejný postup zopakuje. Zvenčí to vypadá jako vytrvalý tlak, uvnitř sestavy však každý okamžik znamená nové přizpůsobení, protože půda je měkká a palebné úhly se neustále mění. Záložní prvek dostává pokyn, aby se připravil, a motory zvyšují otáčky, zatímco posádky čekají na znamení k uzavření posledního úseku. Tento signál však nepřichází tak hladce, jak bylo naplánováno, protože přibližování si vynucuje opakované mikrozastávky. Jeden řidič zaváhá u bahnité prohlubně. Jiné vozidlo se vyhne překážce širokým obloukem, aby nezapadlo, a krátké zdržení se přenese dozadu, když další stroje zabrzdí
aby do sebe nenarazili. Pěšáci, kteří právě sesedli, musí znehybnět, protože pohyb na otevřeném prostoru v nevhodný okamžik by mohl přivolat palbu z tanku nebo z dosud neodhalených postavení. Velitel družstva zvedne ruku, ukáže na novou trasu a skupina změní směr. Obrněná technika za ní se posune také, protože se snaží zachovat stejný časový plán. Tyto krátké zastávky se opakují jako vzorec. Vozidla zastavují kvůli opravě rozestavení, znovu se rozjíždějí a následně opět brzdí, když se zvolená cesta ukáže horší, než se čekalo. Kruh se stále uzavírá, ale každá oprava stojí cenné vteřiny. A v takovém střetu mohou právě vteřiny rozhodnout, zda bude Abrams znehybněn, nebo zda si stále zachová volnost pohybu. Přichází rozkaz pokračovat v tlaku a jižní skupina se pokouší svůj oblouk utáhnout. Jedno vozidlo vystrčí příč vpřed, aby zablokovalo mezeru, pak mírně couvne, aby se nevystavilo příliš otevřenému postavení, zatímco pěšáci spěchají obsadit mělkou prohlubeň, nabízející palebný průzor. Východní skupina se snaží tento manévr napodobit a záměrem je připravit Abrams o možnost otočit se a prorazit ven. Současně však právě nutnost spěchat vytváří problém, kterého se plán obává nejvíc. Pokaždé, když se sestava zpomalí, zanechá v blátě i v otevřených mezerách mezi kryty čitelnější rytmus a obkličování začíná připomínat méně jednolitý kruh a více několik částí, které se snaží včas spojit. Mlha úvodní výstřel nezastaví, protože Abrams vypálí jako první právě ve chvíli, kdy se ruský kruh začíná stahovat. Východní skupina se stále posouvá v krátkých přískocích podél linie stromů a jižní prvek se snaží uzavřít mezeru přes otevřený terén, když ráno roztrhne jediný náboj ráže 120 mm. Výbuch není jen hlasitý, ale především rozhodující, protože zasažené vozidlo vyšlehne plamenem a zahalí se do kouře způsobem, který všem v okolí okamžitě napoví, že nešlo o varovný výstřel. Věž sebou trhne, kolona se rozpadne a z původně čistého plánu se stává uspěchaná reakce, protože posádky už vědí, že se nacházejí v palebném okně Abramsu. Na několik vteřin působí mlha ještě hustší, jelikož nikdo přesně netuší, odkud rána přišla a její zvuk se odráží od rozbořených zdí a holých stromů. Řidiči zaváhají, střelci příliš rychle stáčejí zaměřovače a pěšáci, kteří právě sesedli, se tisknou níž k zemi, protože otevřený prostor najednou připomíná osvětlené jeviště. Přicházejí rozkazy, aby tlak na tank pokračoval, první instinkt však velí zkontrolovat úhly, ověřit palebné linie a znovu si potvrdit situaci, což stojí drahocenný čas. Abrams tento čas využije. Nevrhá se vpřed, ale ani nemizí v ústupu. O kousek mění své postavení, využívá rozbité stavby a mělké prohlubně v terénu, takže další výstřel může přijít z trochu jiného místa. Tento drobný manévr donutí ruskou stranu znovu upravit postup, protože obklíčení stojí na schopnosti předvídat, kde se nachází jeho střed. Jenže střed se nyní posunul a každý směr sevření se mu musí znovu přizpůsobit. Jižní skupina se pokouší odpovědět krycí palbou a stopovky prošíjí prostor, kde byl tank poprvé spatřen. Granáty z automatických kanonů práskají do sutin a hlíny, zatímco kulomety pročesávají okraje pole ve snaze přikovat podpůrnou pěchotu k zemi. Kouř se rozlévá v nepravidelných cárech, takže některé přístupové pruhy zakryje, ale jiné nechá zcela odkryté. Jedno vozidlo popojede, aby zkrátilo vzdálenost, a potom zastaví, když půda vypadá příliš rozbahněně. Vozidlo za ním zabrzdí a třetí stroj uhne doleva, aby se neseskládali příliš těsně za sebe. V mlze je tato posloupnost patrná jako pohyb, i když samotné obrysy zůstávají nejasné. Ve stejnou dobu krouží nad bojištěm ukrajinský bezpilotní letoun a k užitečné práci nepotřebuje dokonale ostrý obraz. Sleduje pohyb i rozestupy a zaznamenává každé zaváhání, při němž se vozidlo promění v nehybný bod,
načež tyto údaje předává dál po řetězci. Na Zemi začínají ruské posádky vnímat změnu tempa. Z hladkého obchvatu tanku vznikají mezery, protože jednotky zastavují, aby znovu vyhodnotili situaci a nevjeli přímo do palby. Velitelé pěchoty se snaží družstva stáhnout dopředu a mezery zaplnit. Muži se však pohybují jen v krátkých výpadech, protože každou chvíli očekávají další zásah. Východní skupina se pokouší obnovit jistotu a přiblížit se. Abrams ale znovu vypálí a druhý zásah ještě prohloubí šok. I kdyby tank nezničil každé vozidlo, zavede v hlavách všech přítomných nové pravidlo. Každé další zastavení může být potrestáno. Právě v tom spočívá skutečná cena prvního výstřelu. Útočníka nutí zpomalit. A zpomalené bojiště se snáze čte straně, která ho už z výšky sleduje. Po úvodní palbě se ruská reakce mění, protože někteří velitelé přestávají obklíčení uzavírat obrněnci a místo toho se snaží Abrams vyřadit rychlým útokem dronu typu FPV. Úvaha je jednoduchá, naléhavá a praktická. Jakmile tank přijde o pohyblivost, obklíčení se dokončí snáz a stojící Abrams lze dorazit těžšími zbraněmi, až bude pevně připoután k jednomu místu. Z pohybující se linie je proto vyčleněn malý pěchotní tým, který se podél okraje pásu stromů a rozbitého terénu protáhne vpřed s kompaktní soupravou pro řízení dronu a bateriemi uloženými v batozích. Postupují nízko a opatrně, protože každý krok v mokré půdě vydává zvuk a každý obrys může být přes mezery v mlze zahlédnut. Za nimi hlavní útok dál vyměňuje s Abramsem palbu a střelba vytváří hlasitou clonu, která může zakrýt zvuk pohybujících se mužů, přesně to tedy tým potřebuje. Skupina s dronem dorazí do mělké prohlubně u zhluku mrtvého křoví a vybere si ji proto, že poskytuje ochranu před přímou palbou a zároveň dost prostoru k vypuštění stroje. Jeden voják položí dron na zem, druhý kontroluje anténu a obrazový přenos a třetí prohledává pole, zda se neobjeví náhlý pohyb, který by mohl znamenat protiútok jiného týmu. Záměrem není prorazit čelní sektor tanku, protože ten je nejhůře zranitelný. Chtějí Abrams zasáhnout z boku nebo ze zadu, případně trefit pásový podvozek, jelikož i menší poškození v této oblasti může vynutit zastavení nebo alespoň pomalé plazení. Tým čeká na správný okamžik, protože tank své postavení stále mění a mlha dokáže proměnit přesně připravený nálet ve slepý pád. Kolem nich se přitom situace neustále přeskupuje. Ruská vozidla opakovaně krátce zastavují, aby upravila směry palby a pěchotní družstva se po každé dávce znovu formují, takže celé bojiště má rytmus vln, které sílí a zase slábnou. Tento rytmus není neviditelný. Ukrajinský dron zůstává ve vzduchu a hledá pohyby, které neodpovídají běžnému postupu, například malou skupinu, jež se oddělí, zastaví na jednom místě a setrvá tam déle, než by se zastavilo družstvo pouze procházející kolem. Tým s dronem o tom neví, jeho přestávka se však promění v označený bod. Zde rozhodují vteřiny, protože dron potřebuje energii, ovladač stabilní spojení a operátor čistou dráhu pro bezpečný start. Tyto vteřiny se ovšem začnou natahovat nesprávným směrem. Abrams znovu vystřelí a otřes z dalšího zásahu přiměje okolní ruské posádky ještě více se stáhnout do napětí. To napětí vyvolá další hlášení do rádia, ukazování rukama a shlukování kolem malých krytů. Tým s dronem tlak cítí také, protože nyní slyší hlasy v síti a ví, že vyšší velení očekává rychlý výsledek. Operátor zvedne stroj, motory zavrčí a dron se vznese těsně nad úroveň křovin, přičemž se snaží zůstat nízko až do posledního prudkého přiblížení. Pak přijde první známka potíží. Střely začnou dopadat do země v těsné blízkosti místa startu, nikoli v širokém rozptylu, ale v přesně korigované linii, z níž je patrné, že někdo získal jejich polohu. Druhá dávka udeří ještě blíž a hlína vystříkne přes křoví. Operátor pochopí, že okno pro vypuštění se zavřelo.
dron je ztracen a tým rozptýlený i zraněný, přičemž jeho členové netuší, jak se z cíleně ostřelovaného prostoru dostat. Ostatní skupiny pokus vzdají, jakmile pochopí, že jsou odříznuté a ztracené, a začnou se po krátkých přesunech stahovat. Snaží se z nebezpečí uniknout stejným způsobem, jakým se na místo původně dostali. Toto rozdělení nikdo nemusí vyslovit nahlas, protože se okamžitě projeví v pohybu. Některá vozidla vyrazí dopředu, zatímco jiná zůstanou stát. Některá družstva tlačí vpřed za lepším úhlem, kdežto jiná hledají bezpečnější půdu. Útok tak začíná ztrácet jediný společný směr. Rozhodující fáze nastává ve chvíli, kdy ruská sestava přichází o klíčová vozidla, protože kruh se nemůže uzavřít, pokud se přeruší spojení mezi jeho jednotlivými částmi. Vedoucí bojové vozidlo pěchoty utrpí zásah a zpomalí. Pokusí se sjet mimo trasu, aby neblokovalo ostatní, ale mokrá půda se do něj zakousne a stroj nedokáže znovu nabrat rychlost. Druhé vozidlo za ním zabrzdí a třetí uhne široce do měkčího podkladu. Během několika vteřin se pravidelné rozestupy promění v namačkaný uzel na tom nejhorším možném místě. Pěšáci, kteří dosud využívali obrněnce jako pohyblivý kryt, nyní musí vystoupit do otevřeného prostoru, protože zůstat těsně u stojícího trupu znamená přivolat další zásah. Rozbíhají se v krátkých přískocích, mlha a nerovný terén jim však znemožňují udržet souvislou linii. Malé skupiny se proto začínají rozcházet, jak hledají každou prohlubeň nebo hromadu sutin, která vypadá o něco bezpečněji. První útok dronu typu FPV přilétne rychle a nízko a zasáhne vozidlo, které už má potíže s pohybem. Náraz tak promění zdržení v úplné zastavení. Z trupu vystoupá kouř, poklopy se otevřou a posádka začne opouštět vozidlo. Jediná taková událost okamžitě vytváří širší problém, protože stroje za ním nemohou projet, aniž by odhalili své boky. Krátce na to přilétá další dron a vybírá si druhý cíl ve stejném přeplněném prostoru. Ne proto, že by šlo podle tabulek o nejcennější vozidlo, ale protože právě ono nejspolehlivěji zablokuje pohyb všem ostatním. Výbuch donutí se sednout další muže a pěchota tak přichází o svůj štít přesně ve chvíli, kdy ho potřebuje nejvíc. Velitel družstva se snaží své muže tlačit vpřed, aby nepolevili v tlaku na Abrams, jenže vojáci váhají, protože zvuk motoru dronu si už spojili s okamžitým trestem. Nejistota se šíří sama, bez jediného rozkazu. Někteří vojáci se přitisknou k zemi a pátrají pohledem po obloze. Jiní spěchají do úkrytu, zatímco další znehybní a čekají, až jim někdo vysvětlí, co se vlastně děje. Na úrovni obrněnců začínají střelci, kteří měli držet Abrams pod potlačovací palbou, otáčet zbraně vzhůru a do stran, protože hrozba už nepřichází pouze ze předu. Jak další stroje zastavují nebo hoří, ruská sestava se rozpadá na oddělené skupiny. Ty se v mlze navzájem nevidí a nedokážou sladit okamžik dalšího postupu. Velení se pokouší obnovit pořádek, ale chvíle, kdy bylo možné vše řídit čistě a účinně, už pominula. Pohyb nyní neurčuje plán, nýbrž strach z dalšího úderu a naléhavá potřeba najít kryt. Abrams drží pozici, z níž působí tlak na nejbližší hrozby, zatímco ukrajinské drony sledují širší prostor, vyhledávají každý pokus o nové seskupení a registrují také snahu přivést posily. Když se ruská skupina pokusí shromáždit za pásem stromů, přichází nový úder, který tuto koncentraci okamžitě rozbije. Vzkaz je zcela zřetelný. Prostor je pozorován a každý jeho pohyb je řízen přesnými zásahy. Když tento příběh postavíme vedle rozsáhlejších mechanizovaných útoků v okolí Pokrovska, vystoupí do popředí jeden těžko přehlédnutelný závěr. Větší počet vozidel sám o sobě automaticky neznamená větší sílu. Několik ztracených minut totiž může z pohybujícího se proudu udělat řadu nehybných cílů ve chvíli, kdy drony a palba naváděná podle souřadnic začnou určovat podobu celého bojiště. Přesně to se odehrálo i zde.
Útok se nezhroutil pouze kvůli způsobeným škodám. Rozpadl se také jeho rytmus. A jakmile se rytmus přeruší, přestanou fungovat rozestupy, potom se začne vytrácet kontrola a nakonec se uzavření obklíčení vůbec nepodaří. Současně však nejde o jednoduchý příběh vítězství Abramsu. Moderní tank mohou stále dostat pod tlak drony, miny i stísněné podmínky této války. Jeho význam se projeví teprve tehdy, když je součástí širšího systému, který dokáže rychleji pozorovat, předávat informace a udeřit než protivník. Právě v tom spočívá širší varování. Válka se vzdaluje představě přímého střetu obrněnců proti obrněncům. Další otázka se proto netýká jediného mlhavého rána. Jde o to, co přijde potom. Jestliže ani špatné počasí a rozbahněný terén nedokážou pohyb před drony ukrýt, omezí obě strany mechanizované útoky, aby si zachovali bojeschopnost? Nebo naopak zdvojnásobí své úsilí a obalí obrněnou techniku ještě silnějšími vrstvami ochrany proti dronům? Která z těchto cest se zdá pravděpodobnější a z jakého důvodu? Jestli vám toto rozebrání pomohlo lépe pochopit situaci, podpořte ho hodnocením, sdílejte ho s někým, kdo sleduje průběh války a přihlaste se k odběru, aby vám neunikla další analýza.